Zdravím všechny, co sledujete můj kanál Grillujeme, Uníme, Vaříme. Mám tady první letošní houby. A tak si z nich udělám houbovou směs na topince. Není jich sice moc, ale něco se mě povedlo vykrájet. Teď si nadrobno nakrájím červenou cibuli. Anglickou slaninu nakrájím na malé kostičky. Tuto kartu jsem dostal od Varlokorna. Kdo jeho kanál neznáte, tak se určitě podívejte. Je to borec, který vaří bez chemie a má cukrový recepty. Všechno už mám nakrájený a připravený, a tak si na rozpálenou pánev dám rozpustit kousek másla. Máslo už je rozpuštěný, a tak si dám na pánev cibulku, kterou nechám lehce orestovat. Cibulka už je hotová, a tak si k ní přidám nakrájenou anglickou slaninu. Hotové cibulce a slanině přidám nakrájené houby. Orestovaným houbám naleju trochu vody a budu je dusit do měka. Kdo má vývar, použije vývar, bude to mít ještě lepší chuť. Houbová směs bude hotová, a tak je potřeba ji dochutit. Osolíme ji. Přidáme drcený nebo mletý kmín. A trochu opepříme.
Chleba potřu rozpuštěným sádlem a dám na rozpálený rož v grilu. Tak to byla houbová směs na topince z prvních letošních hub. Děkuji za zhlédnutí tohoto videa, mějte se hezky a za 14 dní ahoj.